Tak, co pak se tady od včerejška změnilo? Už jen podle toho, že tady nemůžu nic najít, je svým způsobem svědčí o duševním stavu. Nemyslete si, mě to hodně mrzí, mě to bolí, že se tady tomuto, neříkám pro výdělek, ale aby se nějakým způsobem realizoval, aby. Vy skutečně nedokážete pochopit zvěstvo bolševika. Tyče! Kde se to vás bere? Udělat si! Bože můj, já jsem zlý. Já umřu zlý, budu zlý.